jsem mu řekl, ať zavolá na pánský telefon, ale vy, co se cítíte být ženou, 4%, já jsem vlastně neurčil, na který telefon vy můžete volat. Mm-hmm. Vy můžete volat na oba. Mm-hmm. A možná, že Markéta byl opravdu nějaký holka. Takže Markéta zavolej, zkus ještě jednou. A nám se dovolal Pepa, 35-letý Pražák. Ahoj Pepo. Nazdar. Nazdar, hele, takže 35 už by si měl celkem mít jasno, co se ti líbí. Já už to mám jasno dlouho. Co teda preferuješ? Matuška, no, hála? 100% hála. Hála. Takže se vyholuješ ty, jako jo? No tak já vyholuju partnerku a partnerka vyholuje mě. A jaký, jak daleko až se zaholuješ? Jako, já? No? Já jsem někdy úplně komplet. Vypadám jak holátko, my tomu říkáme, že jsem holátko. A ty máš chlupy na prsou nebo na zádech? Na prsou mám, ale tam se neholím. Dobře, ale tak jako jak to kontrastuje, takže seš takový jako zkrátka les a najednou mítina, takový jako po výbuchu, jo? Dobře, a partnerku holíš jako jenom tak v těch partiích třísel, dole ty stehna zevnitř, anebo až úplně jenom proužíček, nebo úplně jí vyholuješ? Do srdíčka, no. A jak ho máš otočený to srdíčko, prosím? No tak samozřejmě, no, tak tou šipkou dole, tak centimetr, dva centimetry nad poštěváčkem, aby to bylo, tak... Hele, a to si to nejdřív obkrsíte, jaká je tak nějak technika? Já si to tak nějak naznačím, jo. A pak to dovoluju. Aha. Trvá trošku práce, trvá to chvilku, ale... Takže nožem obřízneš, jo, aby byly vidět risky. Obřízku nedělám. Dobře. Žiletkou samozřejmě. Hele, a partnerka, když jí holíš jí potom před tím pěnou, větí, jako mydlíš. Tak. Hele, a nesklouzne někdy vaše holení do nějaký erotický hrátek až bodání? No, bodání to vždycky končí. Že jo, takže zkrátka, no. Jak se jde holit, tak už partnerka začne volnout. No tak volnout. Já bodání, tak samozřejmě já mám strašně rád lízání, protože to patří k věci a jakmile... když je to vyholený, tak to krásně voňavý, protože na chlupech vždycky zůstává ten puch. Ale četl, prostě jakmile u postele je pěná žiletka, tak žena ví, že no, tak bude... u postele ne, a spíš ve vaně. Ve vaně, jakmile šaháš po holení, tak ona říká, a bude se bodat, bude zásun. Dobře, Pepo, nádražní 56, čtvrté patro, 14 dní tady máš cenu od zítřka, jo? Díky. Tak jo, ahoj. Pepa na Evropě 2, máme 49 minut po...